bez této výživy bych vlastně nemohla fungovat. Protože já jíst mohu, ale ve mně bohužel nic nezůstane, čili nic nespracuji. Takže to jsou věci, které já potřebuju ke svému životu. Tento vak fyziologicky a tento roztok. Ano, to je jako voda a tohle toto je jako jídlo, snídaně, oběd, večeře, všechno dohromady. Ten vak univerzální vypadá asi takto, jak je zabalený. To znamená, že tady je nějaká glukóza, tady jsou v tom rozpuštěné nějaké tuky. Je to v nějakém poměru, který mě ale vůbec nezajímá, protože mě to vyhovuje, mě to teda stačí. Když ten vak potom vememe a tak vytáhneme z obalu a takhle ho vlastně jako rozpůlíme, tak se všechny tyto tekutiny v něm smíchají. A takhle by to mohlo stačit. Já ale, protože do sebe nedostanu ani vitamíny, ani minerály, tak já si je ještě musím přidávat. Teď si nachystám přípravu na večer. Takže starý vak vyndám a zlikviduju. Teda dost těžké, takže teď mám nachystaný fyziologický roztok a připravím sama sebe. Že tady mám čerstvě zavedený port. Ten je sterilní. Já si odšpuntuji. Odšpuntuji i sety a takhle se do sebe napíchnu a potom pouštím fyziologický roztok a uměrně tomu pouštím výživu. Tak si uberu. Tak, abych to vyrovnala, aby mi šly oba dva sety. Abych kapal jak vodu, tak i výživu. Cítíte něco přitom? Ne, u toho necítíte nic. Ne. Já to dělám tak, že začínám kapat 7 hodin večer a do té 9. hodiny do rána to jako zvládnu. A pak, když tak si rychle dám trošku jenom té vody, třeba na půl hodiny, hodinu, to jako nevadí, jo, to ne. Ale ta výživa tam musí být dokapaná za tu noc, do toho rána. To nemůžete skladovat. Musíte si zvyknout, protože máte u sebe nějaké hadičky, ona má ta hadička jenom omezenou délku. A také se mi stalo, že jsem se tak zvrtila, až jsem si to prostě vytáhla. V mém případě všechno hradí pojišťovna, já bych se nedoplatila. Protože ten levák stojí 1500, tak si to spočítejte, kolik je to na měsíc. A nedej bože, někdy se stane, že ten vak je špatně v těch svárech slepený a když na to přitlačíte, on praskne. No, tak je to tragédie dvojí, neboť se to hrozně špatně dostává ze všeho. Je to velmi cítit a druhá věc je, že vlastně bych jako jeden den držela hlad, že nebyl. Tak já vždycky dostanu ještě o něco malinko více těch roztoků. S tím se musí počítat. Jak moc vás to omezuje třeba v cestování nebo tak? Jako zkusila jste třeba někam na dovolenou? No, to víte, že je. Dokonce jsem i letala letadlem na dovolenou k moři. Je to, no omezuje vás to velice, protože to sebou berete 50 kilo, minimálně 50 kilo navíc.
A musíte se modlit, aby cestovní kancelář neskrachovala, protože já si nemohu vzít o týden víc vody, ani té výživy. Jednak bych to už neutáhla, ale potom ono i na tu přepravu, je to hrozně náročné. Takže jezdím s tím, samozřejmě, člověk se musí vyrovnat, musí se s tím prostě naučit. Ano, musím vědět, že nesmím nic zapomenout. To znamená ani jehly, ani vitaminy, výživu, no vody samozřejmě. Bez té výživy třeba 2 dny bych vydržela. Bez fyziologického roztoku ani den. Mě je potom hrozně zlé a už jako je to špatné. Kamkoliv jedu, tak musím dopředu upozornit. Vždycky v cestovní kanceláře jsem připojištěna, mám upozornění, lékařské doporučení a vyplňuji tam i nějaké takové jejich prohlášení, aby na letišti už věděli, že přijde člověk s takovým a s takovým problémem a aby se k němu chovali. To znamená, že všechny tyhle věci, které já mám speciálně zabalené, nicméně musí dodržet určitou manipulaci, tak, abych se k tomu vyjádřila. No, tak jako je to. Ale dá se s tím. Opravdu dá se s tím. Protože mám port, tak si ho musím přelepovat takovou speciální náplastí, ale to většinou mě vydrží, já to musím přepichovat každý týden. Jo, port nemůže být díl jak 10 dnů. Já jsem to teda udělala na 12 dnů, ale všichni z toho byli hrozně vyplašení. Ono se může stát, že se ucpe ten port. A pak je to velký problém. Jako dá se, všechno se dá, ale chce to čas, jo, i ten organismus, musíte se nějak tak vyrovnat s tím, že dostáváte všechno zdravé do sebe a nedělá to každému dobře. Jako, rozhodně ne, aspoň já jsem byla ten typ a to si myslím, že jsem jedla docela zdravě a nemohla jsem se tady s tím nějak srovnat, jo, měla jsem problémy jak s jaterními testy, tak prostě kožní problémy, ekzémy, takové prostě otoky, jo, než se ten organismus vyrovnal, no. A dneska už dobrý je to. Máte třeba pocit hladu nebo žízně? Nebo to víte, že mám pocit hladu a žízně. Já u toho normálně jím. Samozřejmě jím a piju, protože já mohu být závodněná a zalitá, ale skutečně ten žaludek prostě Tam nedošlo k nějakému pochybení, tam je prostě všecko v pořádku. Mám hlad a mám žízeň a jím. A dnes už mohu jíst úplně všechno. Ale pochopitelně v omezené množství, protože, jak říkám, potom já mám 100 míjový sáček a to bych nedělala nic jiného, než bych jedla a běhala na toaletu. Už jsem si to taky tak nějak jako vyhlídala. Jo? Ale rozhodně hlad bych vydržela, žízeň ne.